Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's play kariéry za Wolverhampton ten Wanderers v EAFC 24 a vítám vás stále ještě ze pokračující šňůry bez prohry, kterou jsme dokázali natáhnout i proti Brightonu nebo Manchester United v minulém díle, kde to byly dost zajímavé a z různých důvodů divoké šílené zápasy. A v nejbližší době nás čeká West Ham, ale celkově bude ten prosinec ještě před lednovým přestupákem hodně nabitý. Máme tam spoustu zápasů, takže uvidíme, jak to vše zvládneme, ale daří se teďka v poslední době velice, velice dobře a snad tu pohodovou vítězno-remízovou vlnu udržíme co nejdéle. Všechny vás vítám, zdravím, díky předem za pozornost, plácněte tam like, díky každému, také za komenty, za tipy na hráče a za podporu, za přízeň, moc děkuji členům kanálu a jdeme na to. West Ham United 17 bodů, 10. místo, pojďme se podívat tady na tabulku. Čtvrtá příčka, první Newcastle United, my jsme porazili Manchester, který v prvním poločase hrál, jako by to byl tým z League One. Potom se zvedli, probudili a se dostali na fackováno od Ten Haga v poločase, ale přesto jim to nestačilo. No a na opačném konci Southampton, Leicester, Brighton, jeden jediný bod, minus 23 skóre. Extrémně bídně to s nimi vypadá, i když jsme viděli minule, že hráli skvěle proti nám. A se štěstím jsme dokázali vyhrát. No a vezmeme tady 10. Takže uvidíme. No, pojďme mrknout na nějaké doskautované hráče. Teďka jich bude trošičku více, blíží se nám přestupák. Miguel Gutierrez, levý obránce, 23 let, Španěl, 78 overall. Rychlý, dobrý sprint, slušná práce s míčem, ale i dobré zákroky ve stoje. Krátká přihrávka také solidní, centry OK, nemá žádné herní styly a kolem 20-30 milionů a má výstupku ještě, ale ta je dost vysoká. No a tady je úplný mladík, 18-letý stoper nebo levý obránce Jorel Hato, Nizozemec působící v Newcastlu a 72 overall, to je na nízký věk slušné, dobrá rychlost, což je pro moderního obránce taky důležité, velice dobré výskoky, velice bídná výdrž, což není úplně dobré, ale když zamáká trošku v posilovně nebo začne jít zdravěji, nevím, tak možná to bude lepší. A tady vidíme zbytek jeho předností, vlastností, OK. Na to, že má 18 a mohl by mít potenciál se zlepšovat, tak to nemá úplně špatné. A je finančně dostupný, 4 až 6 mega. Tady už trošku zkušenější borec, hnedka 4 herní styly. Střední záložník nebo stoper, defenzivně laděný hráč spíše Brazilec, 25 let, 78, Vinicio Souza, velice silný, velice dobré výskoky, dobré odebírání míče, slušná rychlost, hlavičky také v pohodě, velice dobré zákroky ve stoje, to mám rád u podobného typu hráčů, velice dobré dlouhé přihrávky, zdá se, je dobrý ve vzduchu, skluzy taky, skluzář herní styl, takže OK. A finančně jsem se zapomněl podívat, 20 až 25 milionů, to taky není nějak moc příliš. Stoper nebo levý obránce Calvin Bassey, 24 let, Fulham, 76 overall. Velice dobrý sprint, dobrá síla, výskoky, výdrž. Hlavičkování by mohlo být lepší, obrany za kroky OK, 12 až 15 milionů a 185 cm. Také nevypadá vůbec zle. No a zůstáváme u Fulhamu, Tosin Adarabio, také stoper, 27 let, 79 overall. A tady vidíme taky slušný sprint, ale ta akcelerace už je trošku horší. Výskoky, síla, výdrž nic moc, dobré reakce, velice dobré obranné zákroky i defenzivní přehled. A tady jeho herní styly, finančně 20 až 25 mega. No a tady Scott Elliot Anderson, Swansea City, střední záloha nebo levé křídlo, 22 let, 76 overall. A dobrý balans, výskoky, vize, jinak slušný ve vícero věcech, dobrý dribbling, dobré krátké přihrávky, technický hráč, 12 až 16 milionů. No a teď tu máme Brazilce, Gabriel Veron, Porto, pravá nebo levá strana, ofenzivní borec, velice rychlý, mašný. Slušná práce s míčem, to je typické pro tyhle typy hráčů, rapidní a střela technická.
30 až 38 milionů jeho hodnota. No a je čas na utkání s West Ham United. Tam budeme mít i českou dvojici Souček Coufal v základní sestavě, ale celkově velice nabitý tým, celá řada dobrých hráčů, Werner na hrotu, Paketa pod ním, rychlý corner na kraji. No, bude to zajímavé. Půjdeme na ně v tomto složení. Kuňa, Fernandes, Yangjun, Lobotka, Lemina, Bellegarde, Winter, Krejčí, Campos, Mavropanos. Chtěl jsem na křídlo dát Antunu po jeho velice dobrém výkonu na United, ale bohužel unaven. Takže nemůže nastoupit, ale šanci dostane v základu poprvé Yangjun, který po pár minutách svého debutu v minulém utkání se hnedka golově prosadil. Tak uvidíme. Láďa Krejčí přenáší na Mavropanose a velice dobrý pressing Wernera. Tady ale Kornet trošku přehnal s tím předkopnutím. Mavropanos musí až na golmana. Máme mokrý trávník. Takže tady nedělejme žádné šílenosti. West Ham dobře presuje, teď se to zase začíná sekat. A na křídle sklepne Yangjun na Lobotku. Tam bude Kunič, který se dobře obtáčí, ale nedostane se k zakončení. Coufal velice dobře zapracoval. Šance na protiútok. Werner, Krejčí versus Souček. Bowen dobře. A tady musí se vracet Mario Lemina a výborně. Výborně na něj je spoleh. Kdekoliv na hřišti, vepředu, vzadu, uprostřed. Maka neskutečným způsobem nabliehá, nalítá toho hromady. Winter po dobré otočce vrací míč, Kuňa tam má spoluhráče ve vápně a Kerrer. Ještě Bellegarde na Lobotku. Škoda, že ta střela neprošla, tady to Wernerovi nějak sjelo. No, a Camposovi taky. Wow, teďka je to nahoru dolů. Pozor na Wernera, neprojdeš. Paketa bude střílet nebo nahrávat. Tam je volný borec ještě. To je Souček. A ten to naštěstí podělal. Pojďme ten míč poslat co nejdál od brány. Trošku to uklidnit, ale nepodařilo se to úplně. Podle představ ještě Werner. Malem jsem ho zkosil. Bacha na to. Dobře Mavropanos. Lobotka a pojďme na protiútok. Kunič. Na Juna. A ten bohužel ztratil balanc. Nestihl udělat kličku. Borec ho zkosil. V pravý okamžik. Pozor. Na ten střed. Werner ještě chce předat spoluhráči. Bylo jich tam dost. Campos to přečetl a tady zase West Ham. Campos už je ale zpátky. A Jose Sá to tam musel pokrýt. Tohle je jeho území. Tam nesmí nic projít. Bellegarde. Zatím tady bezbrankově. 0-0. Fernandes se moc nedostal do hry zatím. Teďka zkusí najít Wintra nebo Kuňu, bude tam Winter dříve, ten si to ještě sklepl hlavou a posílá míč vedle. Golman zasahovat nemusel. Areola si v klidu může rozehrát. A pošle to dozadu. Ou, tam ale nikdo není. Stihne tam přiletět Campos, ale ne v pravý čas. Pozor na toho druhého hráče, který si tam zabíhá. A tohle bude gól Wernera. Viděl jsem to, že je to problém, ale už jsem byl mezi, neměl jsem jak se tam dostat. Musel jsem pokrýt toho hráče s míčem. Doufal jsem, že tam druhý obránce pokryje toho volného hráče, ale Mavropanos tuším se stál a čuměl do blba a díval se jako na televizi, co se tam děje v 16. A West Ham jde do vedení. 10. gol Wernera ve 14 zápasech. Tak to je solidní fazóna. Na to, jak divoké a akční je to utkání, tak zatím tady v uvozovkách pouze 1-0. V klidu. Teď tam máme dost hráčů. Ještě Winter vrací zpět na Kuňu. Ten se chtěl obtočit, ale nevyšlo to, teď tady může hrozit protiútok. Už se zbrzdil. A navíc Lemina znovu výborně, ještě tam
Stihl velice dobře předat ten míč. Yang Jun to předává Fernandesovi, ten nestihne vypálit. Skvělá obrana. Vyřešila tuhle nebezpečnou situaci naší. Kornet bude předávat určitě Werner opět tam, kde ho potřebují. A znovu Werner. Teďka se nedaří je zastavit. Špatně si tam předáváme ty borce a Campos. Perfektní práce od tohoto mladíka. Ty vole! Lemina se tam natáhla, tohle nebude rohový kop, udělal to dobře, zkusme to tam poslat, tam je borec. A když to sklepne na křídlo, nesklepne, protože Schlotterbeck byl úspěšný v lavičkovém souboji. Míč hledá znovu Wernera, ještě Kornet a znovu Lemina perfektně. A tohle je bohužel konec, protože šanci na protiútok nedostaneme, i když tam bylo 3 na 1 v podstatě, na 2. To je velká škoda, že jsme neměli ještě trošku času navíc. Očekává se, že by mohl nastřílet 29 gólů v sezóně. Hosté u míče. Za stavu 0-1 tedy pro nás. A Paketa si proniká středem. Ale přes Mavropano se neprojde. Čistý skus, který si vysloužil ovace publika. Úplně volný Winter na křídle. Chtělo to tam trošku rychleji. Winter to zkouší hlavou, ale znovu perfektní Schlotterbeck, který neustále zastavuje naše akce, ale dobře teďka. Spolupráce našich hráčů. Ještě by to chtělo předat míč, nestihl to. Stopeři West Hamu také vynikající výkon. Mnohokrát to vypadalo na nebezpečné akce od nás, ale vždycky se jim to povedlo v pravý čas zastavit. Korné, teďka perfektní otočka. Bude tam několik hráčů, tohle byl podle mě offside, ale gól bude platit. Ty vole, tak to nevím, kde tam byl Werner schovaný, protože mi přišlo, že tam jsou dva hráči snad v kilometrovém offsideu, prostě jak se to rychle semlelo. Ale asi nebyli. A 2-0. Tady samozřejmě nic neuvidíme, no tak. Jestli se tam nezapomněl Krejčí, tak podle mě Werner to musel mít na milimetr. Bohužel, pojďme se podívat, jestli něco uvidíme lépe tady odsud. Teď moment přihrávky. No. Jako ruce má Werner za našimi obránci. I za Krejčím, i za Camposem. Ale ono se to pořád mění s těma rukama, ramenama, co je offside, co není offside, která část těla je v offsideu, která část těla není offsideu. Takže asi to bylo opravdu na milimetry ještě v pohodě. Bohužel. Tak tohle už bude velice těžké. Ale dostávali jsme se do dobrých pozic, ale... Ty vole. Teď nevím, co Kuňa dělal prostě. Nikde se tam nenabídl Vintrovi a musel to vzít na sebe. Velice dobře Mavropano zase. Bellegarde ale obrán Paketou, tak tady jsme to postrali. A tady se... řítí další gól. Jose se naštěstí chytil. 60. minuta. Na Bowen rozehraje. Výjimečně uvidíme roh kopaný do 16. Většinou soupeři hrajou nakrátko. Kuňa čistí. Schlotterbeck, Bowen, centr. Werner. Tady musí být Krejčí, je tam volno. Zbíhá si tam Lobotka pro ten míč a Yang Jun dostane balon. A sklepává si to na střed, běží, je tam ale úplně sám. Fernandes se tam snaží také dostat, ale bohužel. Zdálo se mi, že ruka hráče soupeře zastavila tu naši přihrávku. Tady Fernandes. Na malém prostoru si to předávají několikrát a teď už samozřejmě nestihneme vystřelit. Ještě se to tam odráží, Yang Jun, Fernandes. Nikdo z našich se nedokáže dostat ke střele. Ještě znovu. To snad není možné. Pojďme střídat. Střídat bude i soupeř. Kudus se podívá do hry za Korneta. Čas se ale krátí. No a teď naše střídání. Kuňa, Fernandes, Bellegarde, Winter končí. Chani, Silva, Kundl, De La Vega jdou do hry. Pojďme na ně vletět. Maximální útočný režim. Dlouhatánský odkop. A Krejčí
Bohužel, sice vyhrál lavičkovém souboji, ale... Míč jde pouze k soupeři. A tady série... nepříjemných odrazů a pohybu míče Lobotka. Zkusí dopředu. De La Vega zabíhá, ale míč bohužel jde na Kandla. Ten to tam prodlužuje na De La Vegu. Ten byl v offsideu a ještě minul bránu, bohužel. Coufal končí. Kieran Tierney ho nahradí, tak chtějí tam teďka dozadu někoho čerstvého, trošku rychlejšího. Souček výborně tělem. Ale výborně Luke Kandl. Lobotka přes tělo na Chaniho, ukazuje si tam Lemina, Mario. Zase zblokovaná střela, to je neskutečné, co hráči West Hamu zblokovali v tomhle zápase. Už tak 60 střel asi. Dobrá série, výborné otočení, Andreho Silvě ještě to předává na De La Vegu a znovu zblokováno. Schlotterbeck, gol! Yes! Ještě žijeme, 10 minut před koncem, Pedro De La Vega se dostal k odraženému míči po dalším bloku a snižuje na 1-2. No. Tady ještě jednou André Silva, Pedro de la Vega, blok Schlotterbecka, ale... no tak tady Schlotterbeck dostane asi facana v šatně. Ten vůbec nevěděl o světě, ten vůbec nevěděl, kde je míč, šuměl všude možně, jenom ne tam, kde by měl. A usnadnil de la Vegovi tu dorážku. Tak spoustu šancí nám Schlotterbeck překazil, ale tady nám skoro daroval gol. Pojďme, presujem. Presujem, jdeme po nich. Mendy. Kudus. Campos to zkusí a stihne to ještě před čarou. A tohle bylo... Já jsem posílal ten míč na Yang Juna, nebo kdo to tam je. A místo toho... Ty vole, co dělá Yang Jun? Někde ve středu zálohy? Ale nevadí. Kandl. Střed. Hoši, běžte tam někdo. Ne! Já jsem to věděl. Ještě Kandl. André Silva míří vedle. Další střídání. Další český konec. William Carvalho nahradí Součka na posledních pár minut. Stále naděje žije. Krejčí to zvládne výborně. Posílá míč na Chaniho, tady André Silva, dobrá otočka. Stále je tam André Silva, už jsem nestihl přihrát. Alvarez to udělal výborně, ještě André Silva napadá, tohle už bylo ale s faulem a teďka... To jim jako nechal hodinu tu výhodu. Tohle už je konec, museli bychom se rychle... No, jasně, že si to rozhrajou nakrátko. Dobře, André Silva, ty vole! Proč tam potom De La Vega nešel? Může mi to někdo říct? Kdyby tam potom šel, mohl to být gol. De La Vega stála čuměl, než jsem se přepol a... Škoda mluvit, bohužel... Prohráváme, bojovali jsme jako lvi. Dali jsme do toho všechno, ale naše série byla ukončena. A to zásluhou West Hamu, který nás poráží těsně 1-2. Je to škoda, ale jednou to přijít muselo. Ale nebyl to špatný výkon. Měli jsme i dost smůly, spousta zblokovaných střel. Nedá se nic dělat. Konečně jste ochutnali hořkost porážky. Po dlouhé době. Je to velký oddech, nemohlo to vydržet věčně. Takový je život fotbalový. Doufali jste, že zachráníte alespoň bod. Jste zklamaný, že jste z toho zápasu nedokázali vytěžit aspoň trošku více. Nedokázali jsme proměňovat šance, do kterých jsme se dostali. Obrana soupeře byla velice dobrá. Těžký zápas mezi dvěmi vyrovnanými týmy. Neměli vaši kluci málo sebedůvěry. Neprohráli jste třeba proto.
Jedna chybička může rozhodovat. V tomhle zápase jich bylo trošičku více, ale stává se. No a pro tabulku to znamená propad na 6. místo, ale stále jsme na dostřel, City se ale dostává do čela, Newcastle bude ale dohrávat. A nás čeká v téhle sezóně velice dobře hrající Fulham, který byl dlouho v top 5. Teďka se trošičku sesunuli na 8. místo a jsou pod námi, takže přímý souboj, 2 body rozdílu mezi námi. Ještě je tam vklíněná Chelsea mezi nás a Brighton stále bez výhry. Stále bez výhry, kdy to přijde, ani po 14 zápasech to nepřišlo a teďka hrají se Southamptonem, tak to je klíčový zápas, přímo, to už ale se nedá nazvat soubojem o záchranu, protože tyhle 12 bodů je mezi nimi rozdíl, ale může je to nakopnout a stále je dost zápasů do konce sezóny. Pedro Neto chce hrát více zápasů a hraješ takřka pořád, skoro, neboj se. Cunha a André Silva po 5 gólech, naši nejlepší střelci oba také po 2 asistencích k tomu. Fabio Silva 4 góly, potom Antuna, Lobotka 7 asistencí, je nejlepším přihrávačem, ano, s náskokem před Bellegardem. Enzo González v Crystal Palace hraje, a ačkoliv to podle té průměrné známky hodnocení nevypadá, kdo ví jak skvěle, tak 2 asistence, OK. A jdeme mrknout opět na nějaké ty oskautované hráče, Alan Saint-Maximin. Levý křídelník, působící v Saudské Arábii, v Al Ahly, 82 overall, 5hvězdičkové triky, rychlý, mršný, skvělý balans, velice dobrá práce s míčem, prudká bomba také, dobrá krátká přihrávka a nějaký žlutý nebo zlatý, dokonce herní styl, to jsem snad ještě neviděl. Nevím, co to znamená, že je žlutý, zlatý, ale trickster jako nějaký, jakože trikař, jakože hračička, řekněme. Dejte vědět, co to znamená, že některé jsou jakoby šedé a některé jsou zlaté, asi prostě jakože je vzácnější nebo něco, těžko říct. A zapomněl bych finančně 37 až 46 milionů. No a dále tu máme golmana pro změnu a to je Robert Sanchez, 27 let, Španěl, hraje momentálně v Chelsea, respektive chytá. A tady jeho golmanské atributy, slušné reflexy, dobrá práce s míčem, kopání od kopy, řekněme. OK, 197 cm to je na golmana solidní a kolem 30 milionů. No a u golmanu zůstáváme, tentokrát mladý 22-letý irský golman Gavin Bazunu ve službách Southamptonu, 74 overall momentálně, i on má skvělé odkopy, slušné reflexy a trošku slabší jakoby poziční hru a také je dost levnější, 8 až 11 milionů. No a tady Wilfried Zaha. Nezvykle v drese Galatasaraya, už jsem si myslel, že na dosmrti bude hrát v Crystal Palace. 32 let, šíleně ten čas letí. Útočný hráč může hrát ve středu nebo na levé straně. Stále ještě slušná rychlost, mršnost na jeho věk. Skvělý dribbling, kontrola míče, prudká střelba a několik herních stylů. Finančně 21 až 27 milionů. No a máme tady první borce, které nám narazil náš scout, které jsem dával jakoby scoutovat s tím, že jim po sezóně končí smlouva a v lednu by možná bylo možné s nimi vyjednávat. A tady je Serginho Dest, což je hnedka zajímavý borec. Američan momentálně v Barceloně a nemáme ho samozřejmě plně oskautovaného. Má 24 let, takže by se s ním mělo dát vyjednávat v lednu, pokud neprodlouží kontrakt. Takže pojďme ho dát scoutovat. Aritz Elustondo, to je 30-letý stoper, těžko říct, ale vzhledem k věku asi bych chtěl spíše někoho mladšího. A tady máme mladšího stopera a to je slovenský borec Martin Weiland, Majorka, také mu končí smlouva, takže pojďme se zkusit na něj podívat trošku detailněji. Tiskovka před utkáním. Určitě to bude těžký soupeř. Úsměv na tváři zatím, to je dobrý. Byl to špatný start do sezóny. Vypadá to, že vám utíká kvalifikace na Evropskou ligu, ty vole. Úžasná sezóna zatím. Skvěle se nám to vyvíjí. A hloupý dotaz. Tým je dost dobrý na to, abychom pokračovali dále. Všichni jsou z toho vyděšení, překvapení z mé odpovědi. Fulham versus Wolves.
velice vyrovnané na papíře. Jak k tomu chcete přistoupit? Musíme se soustředit na 100% výkon a bojovnost. Vaše výkony jsou všelijaké, nevíme, co od vás očekávat. Můžete pomoct najít hráčům konzistenci. No teďka jsme měli sérii snad 8 zápasů bez porážky, to bych nazval docela konzistencí. I když občas ty výkony dobře kolísaly. Kluci na tom pilně pracují. Pojďme na Fulham. Tady report soupeře. Embolo, Iwobi, Manukone, Palinha, Kearney, Sinistera. Ten střed zálohy vypadá velice, velice dobře. No a obrana také není špatná. Na střídačce tam je také pár borců. Včetně našeho bývalého Raula Jiméneze. OK, OK, OK. Takže tolik tedy Fulham. No a tady už naše sestava. Silva. Gianni Neto, Lobotka, Gomez, Grujiš, Krejčí, Kilman, Bueno a José Sa. Jdeme na Craven Cottage. Ve Fulhamu je pár borců, které jsme blíže sledovali a skautovali. Dneska by ale nemuseli zahrát nějak, kdo ví jak skvěle. Yes, rozhodčí nemá černé dresy, my ano. Takže by to mělo být v pohodě. Kearney u míče jako první předává Iwobimu. Tenhle míč najde pouze Kilmana. Ten může vrátit až na golmana dozadu a ten... Co to bylo? A to je špatné. Naštěstí Sinistera to zbrkle vzal na sebe. Co se děje? Dobře, tak Fulham má standardku, netuším proč, ale mají. A bude to žabička a tam byl Krejčí jako věž. O metr výše než ostatní. Pozor ale, teďka tady můžou panovat zmatky a šťastný odraz. A André Silva to nedokázal přesunout Fabiovi. Ačkoliv se snažil, že jo? Palinha, to je borec, o kterého se Wolves hodně ucházeli a měl k nám relativně blízko. Nakonec k nám tady nepřestoupil. A v realitě se o něj hodně usilovně teďka zajímá Bayern Mnichov. Pravděpodobně tam také přejde. Sinistera čeká na ideální moment na přihrávku a vychcel mě pěkně a je z toho gol. Celou dobu jsem tam čuměl na toho hráče, kterého jsem si hlídal a on čekal, až mu tam přiběhne hráč druhý. A ten byl nikým nehlídaný zase tradičně. Tady jsem si hlídal toho borce, akorát jsem sledoval tak nějak offsideovou lineu. A mezi tím se tam zjevil Manukone. A takto tento modrovlasý borec prostřel našeho golmana. Jeho třetí gol. Není to jeho hlavní úkol střílet góly. A my teďka hlavně v klidu. Fabio Silva. Grujiš. Zabíhá si tam Neto a v pravý čas bohužel nepodařilo se ten míč propasírovat. Brilembolo pěkně na Iwobiho. Ještě tam zabíhá hráč. Míč jde na křídlo a to nestihne to Duarte. Embolo bude pálit asi z úhlu a výborně. Tam zapracoval myslím Santi Bueno. A my můžeme jít do protiútoku. Lobotka, offside. Asi nebyl, ale nestihl jsem přihrát. Tady dobře Kilman, ale ztratí ten míč v zápětí a tady musí do toho s kluzem. Jeho spoluhráč. Ztracený manžel, manželka ho hledá. Jsme měli hlášeno. Odhlasatele na Craven Cottage, Santi Bueno. Sinistera a zkouší to a bude z toho rohový kop. Nechtělo se obránci za tím míčem, bohužel. Další šance tentokrát z rohového kopu. André Silva čistí. Fulham zůstává u míče. Manukone propasíroval ten balon, teď by to chtělo udržet, nebýt zbrklý. Dobře. 30. minuta. Neto
Okamžitá předávka ještě na Fabio Silvo, budeme tam mít ještě někoho, Tosin, Adarabio. Perfektní defenzivní práce od domácích. Ani nám nedali přičichnout k ničemu. A zatím se marně pokoušíme dostat do nějaké slibnější akce, ta by mohla přijít třeba nyní, protože se tam otevírá prostor pro Lobotku. A ten srovnává na 1-1. Stano Lobotka, 36. minuta. Obdobná situace jako gol Fulhamu, kdy tam někteří naši hráči byli pokrytí a vynořil se tam střední záložník. A přihrávka od Andreho Silvy, jestli jsem viděl dobře, přišla včas a šla dobře. Takto. Míč prošel za záda a srovnáváme na 1-1. A ještě před poločasem, takže paráda. Tady Manu Kone, Palíňa. Škoda, že nevyšel z klus. Myšlenka dobrá. Teď tam padl k zemi, Palíňa tuším. Nezvedá se. Dobře zdvojen. Pojďme na ně. Nevšiml jsem si, že tam zabíhá ještě. Ou, výborně míč na Chaniho. Skvěle golman. A ještě se píská asi offside. Těsný offside. Ale byl to offside. Manu Kone rozjede další akci, možná poslední akci tohoto poločasu. Palíňa, Sinistera, výhoda pro soupeře, něco se tam stalo. Stále Fulham, výborně Ivoby a tohle je obrovská šance a tohle nebude gol. Klíčový zákrok našeho golmana. Krátce před poločasovým hvizdem. A ještě jeden rohový kop. Tentokrát k blížší tyči tam bude Lobotka a Chani raději čistí pryč. Lobotka tam ještě sice běží, ale nestihne to a je tu poločas. Zatím tedy nerozhodně 1-1. Jde se na věc. Fabio rozjíždí druhý poločas. Gomez na neta. Fabio chce balon, tak ho také dostane. Pedro si ukazuje, byl trošku zbržděn. Ještě předává Andrému Silovi, ten zkusí z otočky a to nebyl vůbec špatný pokus. Leno chytá. Tohle bude práce pro Lobotku. A není to špatný centr, Duarte ale připravený. Ještě mít zpátky na Lobotku, bude mít druhý pokus, to tam na bomby do vápna. André Silva nebyl podle mě v offsideu a to byla další obrovská šance zastavená golmanem a Sinistera dohnal. Velice brzy Andreas Pereira ho nahradí. V 51. minutě a Lobotka a jeho další rohový kop. Znovu se tam řítí André Silva, tohle bude golmanovo. Ou, ještě pozor. Tak teďka chaos. Lobotka. Silva. Chani. Ale no. Dobře jsme stoupili do druhého poločasu. Je třeba pokračovat. Tohle Lobotka trošku nezvládla, nestihl. Palíňa. Kerny. Ajajajajaj. Zabíhá tam Borec. Teďka koho si pokrýt? Kilman do toho šel s kluzem. Ještě Krejčí. Obrovská šance Fulhamu. Nevyužitá. Na druhé straně nestihnul zastavit Chaniho. Rozběhl se. Ještě ale máme míč. Dobře neťák. Fabio tam zbíhá dolů. Chtěl přelobovat to syna a předat to parťákovi, ale nevyšlo to. Embolo zastaven. Úplně volný hráč na křídle. Držel jsem ten center dlouho a hra se stejně rozhodla, že chci přihrát metr před sebe. A z toho by mohl být velký průšvih, protože tady je úplně volný Ivoby. Výborně. Začíná to být zase nahoru dolů. Chani. Silva by si měl zabíhat někde středem. Tam je ale Fabio ještě.
A ten trefil to sice z voleje, ale nedokázal té prudké přihrávce dát potřebnou razanci na tu střelu. Ještě ale míč ve hře, ale už ne pod naší mocí. A pozor, tohle vypadá nebezpečně. Ivo by bude určitě přihrávat a přihrává na křídlo. Kastaněho centr a Kerny vybojuje, nevybojuje rohový kop. Ještě Ivo by série přihrávek. Jose Samič nemáme pod kontrolou. Ty vole, stále nemáme míč pod kontrolou a nevím, co z toho teď bude, ale pojďme střídat. Tom Kerny končí a pozor, Raúl Jiménez. Na posledních 15-20 minutek a přebírá i kapitánskou pásku, no a u nás končí čtveřice hráčů. 1-1, stále nerozhodný stav. Jose sám může v poklidu rozehrát. Kilman to ale až tak v poklidu nemá. Santi Bueno se rozhodl podržet ten míč. A hráči Fulhamu vybojovali out. To se mi nezdá, ale budiš. Dobře, Antuna. Tohle bylo skvělé. Ale no, další fantastický zákrok. Ani jsem nedýchal při té akci, ale provedli to hráči velice dobře. Duarte končí. Calvin Bassi, kterého jsme nedávno skautovali, naskakuje do akce. A lobotku v roh. A je to tam! Mateus Cunha posílá náš tým do vedení. Tak nám to konečně z rohu vyšlo. Naskočil tam brutálním způsobem. A no, to se moc nepovedlo, tenhle záběr, ale myslím, že jsme viděli. No a otáčíme na 2-1. Krátce před koncem utkání, čerstvý Mateus Cunha. A prosazuje se nám hlavou hnedka po naskočení na trávník. 10 minut do konce. A uvidíme, co teď Fulham předvede. Raúl předává Paliňovi. Kilman na dvakrát, ale nečistě. Oh, pozor, pozor. Jiménez pálí a divný zákrok Joseho Sa, který málem skončil v bráně. To jsme měli obrovské štěstí. A je tady příležitost na protiútok. Antuna čerstvý, navíc rychlý. Měl by teďka sám to tahat po křídle, předkopnoucí míč, zabíhá mu tam někdo. Z druhé vlny tam zabíhá De La Vega. A mohlo být rozhodnuto. Obrovská příležitost, samozřejmě těžký míč pro De La Vegu, ale aspoň to šlo na bránu, takže z toho máme rohový kop. A Cunha znovu. Tentokrát to nebylo tak prudké, ani tak přesné. A nebylo to ani tečované, takže to bude práce pro Lena, který toho pochytal dost v tomto utkání, ale přesto by mu to nemuselo stačit na to, aby svému týmu přinesl body. Cunha Bassi dobře zablokoval. Tam je úplně volný Lobotka, ještě to tam prostrčí krásně na Cunhu. Tak to byla fantazie. To byla fotbalová pohádka, dámy a pánové, naprosto krásná akce, skvělá kombinace. Na jeden dotek a slaví Jose Sa. Jako šílený. Tady už vidíme pouze závěr té akce, ale výborně sehrané. A Cunha to poslal do sítě jako ten poslední článek toho řetězce. A tohle už by mělo být jasné. No tak bojujme, moc času už Fulhamu ale nezbývá. 4 minutky se nastavují, 3 už jsou v čudu. Tohle už se bude dohrávat. Ještě tlačíme a presujeme, tady se otevřelo křídlo a tohle jim rozhodčí ještě nechá dohrát. Tam nemám nikde nikoho a Raúl Jiménez mohl ještě snížit a vybojoval rohový kop. Nicméně to by Fulhamu asi stejně nestačilo.
tady Josesa. A jeho zákrok. Poslední šance pro Fulham. I Leno je ve vápně. A řídí se zpátky a konec. Je to naše. 3-1. Těžký zápas. Vyrovnaný zápas. Ale nakonec jsme to v závěru zvládli lépe. A to dvěma góly Mateuse Kuni. 3 body z Craven Cottage. My snad v každém zápase máme menší držení míče, přitom mi připadá, že během hry mi připadá, že máme větší. Ale statistiky potom hovoří jasně. Výborný výkon Mateuse Kuni. Byl to váš vězný muž. A myslím, že celý tým podal skvělý výkon. Ale samozřejmě naskočil do hry, foukl tam 2 góly. Ale je spoleh na vícero našich hráčů v ofenzívě. Máme ty góly rozložené mezi vícero našich útočníků i křídelníků a to je vždycky fajn, pokud nespoléháte pouze na jednoho hráče a když přijde nějaká únava nebo zranění nebo cokoliv, tak je pruser. Dokázali jste to otočit, je to vždy o tvrdé práci, tvrdé dříně. Zvládli jsme se připravit dobře a proti Fulhamu vypadalo to jako na těžký zápas, musíte být nadšení z té výhry. Vyhřeli jste si. Každý z kluků odvedl maximální práci. Jen tak dále. No je skvělé, že po tom zaváhání v předchozím zápase jsme dokázali na to zareagovat tím správným způsobem a odrazit se zase výhrou a postupujeme na 4. místo. Newcastle se vrátil na první pozici a nás čeká Leeds 15. prosince. A hnedka o pár dnů později Bournemouth, takže soupeři spíše ze spodku tabulky, takže to zase bude trošku náročnější. 15. Leeds a 19. Bournemouth. A pozor! Bod pro Brighton, sice ještě tady nevyhráli, ale dokázali získat další bodík. A že by je to nastartovalo, tak uvidíme, jestli přijde výhra. No a dámy a pánové, to bychom pro dnešek měli. Já vám děkuji tradičně za pozornost, pásněte tam nějaký like, koment, odběr nebo tip na hráče. Díky moc také všem členům kanálu a uvidíme se příště. Mějte se krásně, na viděnou, naslyšenou. Tak to byla jízda. Snad jste se bavili, já doufám, že ano. Díky za pozornost a mrkněte i na další videa, která vás třeba také zaujmou. Playlist série, pokud nějaký je, najdete na levé straně obrazovky. No a díky moc každému, kdo by klikl na odběr. Najdete ho uprostřed. Díky.